Dobrý den, korálkaři a korálkařky. Vítejte u videa, ve které si budeme povídat o tyrkysu, o tom, kde se těží, jaké jsou odrůdy a všechno to nám vysvětlí Ondra, který se v tomto oboru pohybuje. Tak, řekněme to tak, že tyrkys jako minerál je v současné době jedním z nejproblematičtějších minerálů na trhu. Proto vlastně s ním začínáme a chceme ukázat právě na něm, jak, řekněme se, tady z něho stalo z krásného minerálu něco, čemu se pomalu spíš z mého pohledu dá říkat odpad minerální. Jo, k čemu to opravdu až dneska dospělo. Protože když se tady třeba podíváme na tu fotečku, co tady máme na Wikipedii, tak opravdu tyrkys jako takový, tady vlastně v kombinaci s pyritem, vypadá jako krásný minerál. Jo? Modrý, modrozelený, zelenomodrý. Opravdu krásný minerál. A to, co z něj dnes bohužel velká část výrobců, prodejců korálků dělá, už si myslím, že je až za hranou toho, co by bylo úplně správné. Obecně, když se na to podíváme, tak o co jde? Je to minerál, jo, zásadité povahy, ještě hydratovaný, který obsahuje pro nás zásadní prvky jako fosfor, hliník, měď. No, když se na to podíváme, tak jako minerál v podstatě pro nás trošku problém je, jak ho rozeznat od oka. Tady třeba vidíme takový do zelená, tady můžeme vidět zase do modra. Tady teda moc ho nepoznáme, ale ta pohřební maska Tutanchamona je taky vykládaná tyrkysem. Tyrkys jako minerál je opravdu trošičku složité charakterizovat, ale když se třeba podíváme na to složení typické, tak je poměrně charakteristické. Opravdu má tam být nějakých 20% hliníku, 7,8% mědi, 15% fosforu. V tomto ohledu asi bez debaty máme tady uvedenou i jeho tvrdost, hustotu, štěpnost, takže řekněme, že když bychom třeba ho brousili, lámali, tak právě dokážeme ho naštípat podle konkrétních ploch na rovné nějaké destičky. Můžeme si říct, že teda krystal v nějaké trojkolonné soustavě, jo, když se budeme bavit o nějakých těch obecných informací, které o ně můžeme běžně dohledat. No jo, ale pro běžného uživatele samozřejmě tohle je takové o ničem. Takže já to tady teda přepnu spíš do té anglické Wikipedie, ať se podíváme. Takže bys doporučoval, když někdo chce hledat, aby šel rovnou na anglickou Wikipedii i na ostatní minerály? Řekněme, tady je to určitě lepší, protože tady se k tomu dočteme mnohem více informací. Aha. Je to tady opravdu sepsané trošku víc do hloubky a když se na to podíváme, tak o co jde? Co je vlastně tyrkys tyrkysem? Jako drahokám, jako minerál opravdu vzácný, když se podíváme, tak máme ho tady ze Starořecka, Aztékové ho znali, víme, že ho vlastně máme z Turecka, máme ho i z Iránu, řekněme z Blízkého východu, jsou takové jakoby nejtypičtější, nejběžnějšího naleziště, které tady máme ještě do dnešní doby stále. Tady mám vlastně z čeho je odvozený název, jo, z názvu tyrkys, takže opravdu je to minerál, který vlastně se popsal v Turecku, takže to je jakoby, řekněme, takový typický turecký minerál. Jo. No, znali ho už i Egypťané staří, takže opravdu je to minerál, který je známý lidstvu opravdu velmi dlouhou dobu, není ničím novým, co by se objevilo teprve v poslední době. Z vlastností já to tady asi nebudu úplně předčítat, protože to je spíš tak, jakoby koho by to zajímalo, tak není problém s anglickou Wikipedii si automaticky přeložit, tak jak to tady máme my, a podívat se na to. Spíš se podívejme na ty charakteristické věci. Tady máme třeba možnost vidět nějaké ty formace, jak třeba může vypadat, i tyrkys takhle. Jo, řekněme opravdu, je to minerál typický tím, že je nejrůzněji žilkovaný, vidíme tady krásné velké kousky, a spíše můžeme říct, že častěji se vyskytuje pouze, řekněme, v takových lehkých nánosech, které nejsou úplně užitelné a použitelné. Proto třeba u tyrkysu, pokud jsme se bavili u té bižuterie, se častěji setkáme s tím, že buď to jsou menší korálky, a nebo potom korálky takzvaně rekonstruované. Takže vlastně vezmeme tyhle ty malinké kousíčky, které z toho kamene původního nějakým způsobem odštípneme, a ty následně slepíme zpátky, vlastně rekonstruujeme do nějakého většího kusu, ze kterého pak teda něco vyrobíme. Takhle se můžu říct, s tyrkysem setkáme častěji, než že bychom měli takovýhle velký kus, ze kterého bychom měli potom nějaký hotový výrobek. Právě tím, že tyrkys častěji se dá najít v těchto z těch drobných
řekněme, kouskách nebo površích, tak právě z toho důvodu patří k těm dražším minerálům rozhodně. Nemůžeme říct, že tyrkys by byl levný minerál, tak jak bohužel se na trhu dá často najít a v ten moment je právě problém, že ve většině případů vůbec o tyrkys nepůjde. Tyrkys patří právě, jak říkám, k těm dražším. Počítejme, že pravý tyrkys třeba u průměru 8 mm bychom začínali někde nějakých, řekněme, 30-50 korunách za korálek. Podle kvality. Ještě podle kvality, podle naleziště samozřejmě. Řekněme, ty nejvýznamnější naleziště máme tak jakoby na světě 3. Írán, Sinajský poloostrov, Spojené státy. To jsou, řekněme, 3 takové opravdu hlavní lokality, kde se ten tyrkys vyskytuje nejvíc. No, potom tady ještě samozřejmě můžeme najít i další jakoby minoritní zdroje, takže můžeme tady najít, že třeba tyrkys se dá nalézt i v Bulharsku, můžeme ho najít v Číně, ale to teda tady už je i psané, že teda není úplně čistý, je silifikovaný, to znamená, je v něm obsažený i nějaký křemík s vápencem, jo, tady z provincie Šum, abych to nekomolil, no, radši, jo, tak tady vidíme Yunxiang, jo, provincie Hubei, jo. Potom tady můžeme se dočíst, že třeba i v Tibetu jsou údajná ložiska s kvalitními drahokamy, jo, a pak tady mám třeba zmínit ještě Afghánistán, Austrálii, Indii, Chile, jo, tady třeba v Evropě i Cornwall, v Anglii, počítám asi, ano, v Anglii, Sasko, dokonce ve Slezsku, jo, tady vlastně hnedka za hranicema v Polsku můžeme najít a Turkestán asi, Turkmenistán bych asi čekal spíš, takže v oblasti vlastně zase Blízkého východu jako postsovětskou republiku. V jakých barvách ten tyrkys se dá najít a co se z něho vyrábí? Tam je třeba obrázek. Tak, tyrkysy opravdu můžeme najít v barvách, řekněme, od zelené, přes takovou tu typicky tyrkysovou, čili modrozelenou, až potom opravdu po tu modrou. Takže opravdu tyrkysy se dají najít v těch, řekněme, běžných odstínech. Potom ještě můžeme říct si, existuje odrůda bílého tyrkysu, ta je vzácnější, čili v podstatě bezbarvý tyrkys, že opravdu tam je jenom to žilkování. Ten jako samotný se vyskytuje pouze teda v USA, ten se nedá už potom najít jakoby, nebo zatím aspoň není teda větší ložisko nikde jinde ve světě než v té Americe. A ten je opravdu potom zase charakteristický těmi svými bílými ploškami. Bohužel v dnešní době za ten bílý tyrkys se častěji zaměňuje hovlit nebo magnezit, což je pak problém, no. To si vlastně potom projdeme dále. No, v historii opravdu tyrkys díky té své barvičky, která je opravdu nezaměnitelná, tak byl používaný, můžeme říci, v celé tehdejší. No, ve všech možných kulturách. Od Egypta přes americké Indiány, Perzii, Mezopotámii, Indii, údolí Indu, takže vlastně Indii dnešní, Čínu, Japonsko, čili opravdu můžeme říci ať už Blízký, Dálný východ nebo Ameriku. Evropa jako taková vlastně tady je typická, řekněme, Egypt, tam řekněme tak asi nejdál, možná Řecko, Řím, ale řekněme ty severnější krajiny, ať už střední nebo severní Evropa, případně ta východní, i východní, i západní, ta už pro ní tak typická není. Tam už, řekněme, ten tyrkys se musel dovážet tím, že se tam nevyskytoval.